Tak krásný den, já vás vítám u prvního videa vzdělávacího na kanálu Pěstování, sběr a využití bylin ve facebookové skupině a podívám se, jestli ještě někdo nečeká na přijetí do skupiny, aby náhodou se tam dostali, abyste se tam dostali všichni. Takže já se podívám, jestli to teda funguje a jestli tam jste všichni. A hnedka začneme, protože já tady takhle na Facebooku, co se týká té události, vysílám po dlouhé době, tak nevím, jestli teda všechno funguje. A vidím, že už tady někdo kouká, tak já vás moc vítám. A ještě rychle zkontroluji, jestli ještě někdo nečeká na přijetí do skupiny, ale já jsem to před chvilkou kontrolovala. Ale raději se ještě podívám. Tak vypadá to, že ne, že tam nikdo není. Tak můžeme začít. A doufám, že mě slyšíte a vidíte. Nevím, jestli se taky někde dozvím, abych viděla vaše komentáře. To bych byla moc ráda, protože... Jo, tady už to možná uvidím. Krásné dobré ráno, už... Zdravím Lucii, takže super, takže tady na notebooku uvidím, teda na svém mobilu uvidím vaše komentáře, takže já se potom k tomu budu vyjadřovat. Takže začneme tématem, který jsem vám slíbila a jsou to bylinky na konci května a začátku června. Doba se nám trošičku zpozdila, ale tím, jak je teplo a už začíná být i sucho, tak se ta příroda trošku posunula kupředu a všechno dohání. Ale mám pro vás nachystaných 10 bylinek, protože je to taková směsice květnových a začátku června bylin. A opravdu je co sbírat a já doufám, že se vejdeme do těch 45 minut, který jsem slibovala, že to bude maximálně dlouho trvat. Dejte mi když tak ještě nějakou zpětnou odezvu, abych věděla, jestli je všechno slyšet. Ano, vše v pořádku. Tak díky, Lucie, že je všechno v pořádku. Takže já vám řeknu, o kterých bylinkách se budeme bavit. Takže první bylinka je bezčerný. Já to nejdřív vyjmenuju, abyste věděli, na co se máte těšit, protože ten nám začíná kvést. Druhou bylinkou je moch na husí. Třetí bylinkou je Country Hell, ten nám stále kvete a roste, tak by bylo škoda, abych o něm nemluvila. Čtvrtou bylinkou je Jitrocel kopinatý. Pátou bylinkou je Jetel luční, ten už nám právě taky začíná růst a je to velice zajímavá bylinka. Šestou bylinkou mám tady Hermánek. Hermánek pravý. Sedmá bylinka je kokoška pastuší tobolka. Ještě vám tady ukážu, s čím se jako často plete. A osmá bylinka je vlaštovičník, protože o něm jsou docela takové různé dohady, jestli se může užívat vnitřně, nemůže. Tak já vám řeknu, jak to vidím já. Devátou bylinkou tady mám přesličku rolní. A ta desátá to byla která? Desátá. Jo, desátá bylinka to nebude divoká úplně, ale je to tymián. A právě zrovna teďka by se měl sklízet. A tak vám povím něco o tymiánu, pokud ho máte i vy někdo na zahrádkách. Tak jak ho můžete využít a jaké má účinky. Takže myslím si, že máme dost nabitý program. A já začnu hned tou první bylinkou, kterou jsem řekla. A to je... bez černý. Připravila jsem si všechny bylinky tady na ukázku, takže všechny uvidíte na obrazovce a budu vám je takhle ukazovat, abyste věděli, toto je tedy bez černý. On má teda ty květy mnohem větší, jo? Ještě třeba dvakrát tak, nebo třikrát tak velký květ, ale říkám, že u nás teprve začíná nakvítat. A takové ty první menší kvítky už byly rozvité, ale ty velké ještě byly zavřené. A tak to vypadá vlastně i z listy. A bezčerný se teďka bude sbírat květ.
Říká se, před heřmánkem smekni, před bezem klekni. A je to pravda, protože bez heřmánek má výborné účinky, ale bez se dá použít právě i při horečkách. Snižuje horečku a společně s tužebníkem jilmovým nebo s květem lípy srdčité se právě používá, když máme nějakou chřipku nebo máme prostě horečky a potřebujeme je snížit. Je výborný proti nachlazení a je výborné si ho nasušit. Sušíme ho ve slabých vrstvách, protože on by neměl zhnědnout, ten květ by měl prostě zůstat pořád bílý nebo maximálně trošku do žluta, což způsobí vlastně ten jeho pyl. Neoklepáváme ho, necháváme to prostě i s tím pylem a sušíme to a měl by opravdu zůstat krásně bílý nebo bílo-žlutý s tím pylem. Žádné dohnědá květy, to už je špatně. No a já bez využívám květ bezu, využívám na limonádu. Můžu vám tady pak sdílet i recept třeba na limonádu z květů pampelišky, protože vlastně na květ bezu se používá úplně stejný recept, akorát, že tam místo květů pampelišky dáte ten květ bezu. A je to výborná limonáda, která má úplně minimum alkoholu, protože tam dochází ke kvašení a je prostě hrozně osvěžující. Pak dělám také bezový syrup z květů, na ten vám taky dám recept, ten mám vlastně na videu na YouTube, tak všechny vlastně ty odkazy na ty recepty, které budu uvádět, vám tady potom dám k tomuto video buď do komentáře po vysílání, anebo do popisu, uvidíme. Prostě asi do komentáře, to bude lepší. No a kdo mě pak bude sledovat i na YouTube ze záznamu, tak samozřejmě všechny ty recepty o těch bylinkách, které budu zmiňovat, tak budou i v popisu pod videem na tom YouTube. Takže bez černý sbíráme opravdu, když je rozkvetlý. Určitě bych nedoporučovala jej sbírat, když je ještě na polo rozkvetlý. Je to blbost, protože on úplně tak jako nedojde a je to docela škoda, je takový nedodělaný, protože jsem slyšela takové názory, že by se měl sbírat ještě polo rozevřený teprve, ale není to pravda, sbírejte ho úplně krásně rozvinutý, ať má hodně toho pilu, ať je prostě pořádný a takhle ho prostě naložíte do toho syrupu nebo do té limonády. A je to prostě úplně úžasné. Recept i na ten syrup je jednoduchý, ten se vlastně maceruje jeden den ve vodě a přidává se tam cukr a citron a pak vlastně můžete mít ten syrup i na zimu, třeba do čaje, ale já určitě preferuju ho nasušit, protože sušený v čaji má podle mě lepší účinky, není tam ten cukr a je to prostě úplně top. Jo, takže bez, sbírejte ho. Plně rozvinutý za slunečného počasí a sušte ho ve stínu, ve větraných prostorách a jenom v jedné vrstvě. Jo, jako nedávejte ty květy na sebe, protože by mohly právě zhnědnout a podléhají tady tomuhle nešvaru. Takže uplynulo nám prvních 10 minut. A já bych se měla věnovat další bylince a to je country hell. Country hell už nám roste nějakou dobu, už je nejvyšší čas, kdo ho ještě nenazbíral, aby si country hell pozbíral, protože podívejte se, on má tady tyto typické květy, teda listy sukinkovité a květy jsou, to určitě znáte, takové žluté, a sbírá se celá taková tato nať, jak to vidíte, jak to držím, celou nať takhle i s těmi květy se sbírají a je to vyloženě ženská bylinka. A určitě si ji takhle nasušte, zase ve stínu. A je to bylinka, která pomáhá právě že proti myomům a cystám a velmi dobře podporuje po porodech zavinování dělohy. Je to i částečně taková fitoestrogenní rostlina, to znamená, že bych chtěla upozornit
na to, že kdo má z žen endometriózu, tak by si na kontrihel měl dát pozor, protože tím, že po tom porodu pomáhá zavinovat dělohu a obnovovat dělohu vlastně a pomáhá růst té sliznici, reguluje vlastně i menstruační cyklus, že pomáhá té sliznici růst, tak v případě endometriózy je to pak nežádoucí účinek, protože když je endometrióza, tak ta sliznice se vyskytuje vlastně jinde než v té děloze a vlastně by ten růst té sliznice byl podpořen a byla by podpořena tím pádem i ta endometrióza. Takže ženy s endometriózou by kontrihel užívat neměly. Takže to je jenom takové varování pro ty z vás, kdo máte tu endometriózu. Tam jsou na endometriózu jiné bylinky a to by bylo úplně na jiné video. Dále jej pak můžeme kombinovat právě s řebříčkem, takže řebříček ten pokvete zhruba tak za měsíc a květ řebříčku se právě kombinuje s kontrihélem, protože on má právě také účinky na ten ženský cyklus a podporuje také hojení vnitřní a tak dále. No prostě teď se bavíme o kontrihelu, takže si ho určitě nazbírejte, o žebříčku pak bude řeč, až nastane jeho čas. Jo, takže nazbírat, nasušit a ne na sluníčku. Bylinky sušíme vždycky ve stínu. Výjimka je květy divizny, takže určitě, když budu říkat, že máme si bylinku nasušit, tak myslím tím ve stínu, ve větrané místnosti, nejlépe třeba někde na půdě, jak jsou ty punčochy na bylinky, tak tam to prostě rozvrstvit do těch jednotlivých pater krásně, ať to větrá, takhle se to nejlépe usuší. Pokud nemáte třeba půdu, tak stačí i třeba venku před domem mít takovou pod zastřešenou nějakou pergolou, protože aby na to nepadala zase rosa. Jo? Takže i tam se dají sušit ve stínu, pod střechou, pod pergolou bylinky. V této době. Takže to máme druhou bylinku. Tak třetí bylinka je vlaštovičník, k tomu se dám teď, protože o něm jsou různé dohady, jestli se může brát vnitřně nebo ne. Rozcházejí se prostě různé názory v literatuře a v mé knížce já ho jako teda mám uvedený, že se může užívat i vnitřně, toto je on, ten vlaštovičník. Poznáte ho podle toho, že příští žluté mléko, takže když ho tady takhle, nebo oranžové, když ho takhle rozloupnu, tak uvidíte, jestli to zaostří, že prostě z něho příští žlutá, žluto-oranžová šťáva. A v knize Zentricha a Janči je doporučováno, že se může dávat do směsí, klidně i čajových, ale že by neměl v té směsi přesáhnout 15%. Ale že se jinak užívat může a maximálně 14 dní. Ale on obsahuje dost těch alkaloidů, je mírně jedovatý. A já vám ještě řeknu teda, jaké má účinky, které jsem teda vyčetla z knihy Zentricha a Janči. Působí protikřečově, uvolňuje křeče střev, tonizuje dělohu, to znamená, že reguluje menstruaci a působí proti bolestivé menstruaci. A pak také podporuje tvorbu žluči. To žlutě kvetoucí bylinka a už jsme přišli na to, že často ty žlutě kvetoucí bylinky podporují tvorbu žluči. No, jenomže, jo, a má také antibiotické účinky na zevní použití a pak právě působí na, dobře na bradavice. Takže já vám řeknu na to svůj názor. Jo? Některá literatura, některé prameny uvádějí, že vlaštovičník raději vůbec vnitřně neužívat. A já se začínám přiklánět k tomu, že co se týká těch účinků, které jsem tady zmínila, teď jsem od toho žlutá, no? těch účinků, které jsem tady zmínila, že je proti křečím, že tonizuje dělohu, reguluje menstruaci a působí proti bolestivé menstruaci, že máme mnohem bezpečnější bylinku, o které třeba budeme mluvit, jako je ta kokoška, pastuši, tobolka. Že není nutný zrovna jít do toho vlaštovičníku,
protože kvůli těm alkaloidům. Jo? Já bych řekla, že v něm je možná ještě snad víc i těch alkaloidů než v podbělu. Jo? Podbělu toho není tolik, jako, ale v tom vlaštovničníku je víc. A určitě bych ho používala spíš jenom zevně na ty bradavice aplikuje se čerstvá šťáva a musíte mít ale jistotu, že je to opravdu bradavice, protože je nežádoucí, abyste tou šťávou třeba natírali mateřské znamínko. Mateřské znamínko se tím natírat nesmí, takže pokud chcete natírat bradavici, musíte mít jistotu, že to opravdu je bradavice, protože u mateřského znamenka byste si mohli udělat právě paseku. Jo, takže to určitě ne. No a nejčastěji se právě podle Zedricha a Janči užívá vlaštovičník jako tinktura, ale opravdu bych do toho moc nešla, protože nejsou jakoby udělané nějaké klinické studie, jak to vlastně působí na člověka. I co se týká těch nežádoucích účinků těch alkaloidů, takže raději bych do toho nešla. Jo? Rozhodně by vnitřní užití neměli aplikovat epileptici a lidé, kteří mají závažné duševní poruchy, protože on vlastně je to takový trošku oblbovák, a kteří máte nějaké srdeční poruchy a prostě nešla bych do ní jako do vnitřního užívání. To v knize mám napsané, že tady toto bych nedoporučovala, ale mám tam jako tu možnost, že to vnitřní užití prostě doporučené je ze strany těchto autorů, ale já si myslím, že jsou jiné bylinky, které mají podobný účinek, ale nemají vlastně tady ty vedlejší nežádoucí účinky. Takže vlaštovičník bych používala opravdu jenom zevně na ty bradavice. A tím, že vlastně působí i proti bakteriím, takže jde vlastně i ten vlaštovičník používat zevně proti ekzémům mikrobiálního původu. Takže vlastně na tu kůži je fakt dobrý, ale na to vnitřní užití už bych byla velmi opatrná. Tak, teď já se tady trochu napiju, protože začínám trošku chraptět, když jsem si teda udělala kávu tentokrát. A mám ji s kokosovým mlékem, je taková zředěná. Tak. Další bylinkou, o které jsem ještě nemluvila, si vždycky tady takhle musím odložit na stranu, abych věděla už u páté bylinky, kterou jsem vám představila, a kterou ještě ne. Tak tady mám mochnu husí. Mochna husí vypadá takto. A je jich jako ještě více druhů, těch mochen, jo? Toto je mochna husí. Ona má takový pětičetný květ. Tady je vidět ještě ten pátý. Je to tady takhle trošku vohnuté. Ale má pěti. Tady je vidět třeba, že má pět těch okvětních plátků. Takže mochna se vyznačuje tím, že má pět okvětních plátků. A tady tyto listy. Jo, pozor, nesplést si ho s pryskyřníkem plazivým. Pryskyřník plazivý má úplně jiné listy. Tak určitě bych doporučila se podívat. Ta má takovýto list. A z druhé strany je taková stříbřitá, takže tu si určitě s pryskyřníkem nespletete. S pryskyřníkem byste si mohli splést leda mochnu plazivou, která má takový dlanitější, členitý list, právě skoro jak ten pryskyřník. Tak určitě, pokud si nejste jistí, tak sbírejte jenom tady tu mochnu plazivou. Ta roste na ušlapaných cestách, prostě na okrajích zahrádek. Určitě jste se s ní setkali. Je to velmi odolná bylinka, právě že na tu udusanou půdu, takže často ji určitě vidíte i kvést, prostě jak ona se táhne pod té zemi a kvete a prostě na tom udusaném povrchu je schopná právě přežít. A ona dělá takové to, vlastně ona se takhle taky plazí, jo. A tak to vlastně vypadají listy a květy. A právě působí také proti křečím. Jo, to je další bylinka, kterou můžete použít, právě je bezpečná místo toho vlaštovičníku, protože je taky protikřečová. A stejně jako ten vlaštovičník a právě že tlumí ty menstruační bolesti, působí také proti svalovým křečím a
uklidňuje také střeva a bolesti trávicího ústrojí. Jo? Takže tohleto je bylinka, která je opravdu bezpečnější. A v této době se sbírá nať z květen, tady toto, co vidíte. A větší účinky pak má tinktura z kořene. Ten se potom vlastně trhá na podzim nebo brzy na jaře, když vidíte, že ty lístky lezou a ještě nekvete. A dělá se tinktura a používá se třeba ještě do čaje s tím kontryhelem a s hřebříčkem. A na kape se tinktura z té mochny do čaje, aby se zamezilo opravdu tomu bolestivému, té bolestivé menstruaci. Takže mochna husí. No, jak mě tady škrábe v krku z toho mluvení trošku. No, ještě vám ji tady nechám. A pak možná jste někdy viděli i mochnu nátržník. Ta má taky takový dlanitější list, má takový drobný dlanitý listy. Tu jsem právě nikde teďka nenašla. A poznáte ji právě podle toho, že nemá pět těch okvětních plátků, ale jenom čtyři. Jo? Já vám ji tady můžu ukázat v knížce, aspoň, kdo knížku nemáte, tak vlastně tady vidíte i tu mochnu plazivou. Jo. Tady je vlastně ta mochna plazivá. Ta má takový dlanitý list a to byste si mohli splést právě s tím pryskyřníkem prudkým, ten je jedovatý. Ale tohle je právě ta mochna nátržník, ta má také takové dlanité listy, ale jenom čtyřčetné květy. A ta má právě, že ten oddenek větší, ta mochna husí má ten oddenek takovej malej, ale ta mochna nátržník, pokud byste na ní někdy narazili, tak ta je úplně nejvhodnější ke sběru právě těch oddenků, protože ho má tlustý jako malíček, krásně, vlastně je to velká hmota a když to naložíte do tinktury, tak pak máte z toho prostě jako lepší užitek, nebo lépe se sbírá prostě a má než ten oddenek ten mochny husí. Jo, takže to je tady toto. Já se podívám, jestli mi tady nepřibyly ještě nějaké. Jo, já vám potom dám ještě prostor na dotazy. Takže to máme mochnu husí. Takže určitě ji doporučuji právě proti těm křečím. Také podporuje tvorbu žluči, je žlutá a opravdu podporuje také tvorbu té žluči a činnost jater. Takže je to také taková širokospektrálnější bylinka. Jo? Takže se dá právě pak míchat do směsí podle toho, co potřebujete podpořit. Jestli potřebujete podpořit činnost jater a žluči, tak ji dáte třeba ještě k dalším bylinkám, které podporují právě tady tuto činnost, třeba k měsíčku. A nebo když chcete protikřečové účinky, tak ji dáte s kokoškou a s hřebříčkem a máte směs vlastně proti silné menstruaci. Tak, tady máme další bylinku a to je jitrocel, ten určitě znáte. Teďka je taky skvělá doba ho sbírat. Nejlepší účinky má ve stádiu, kdy má ještě takovéto květy, které ještě nemají ty prašníky, jo, že ještě úplně není rozkvetlý, ten květ teprve leze a ty listy se hůře suší. Může se sbírat i ten jitrocel větší, který má ty listy takové dlanitější, větší, ale nakládáme ho spíš právě buď se může naložit do tinktury, prostě tinktura je asi taková nejjednodušší věc nebo nejjednodušší způsob, jak uchovat účinek bylin, a nebo si z něj udělat sirup. A na ten vám dám taky recept do popisu, jako ve formě videa, protože já ty recepty mám většinou právě zpracované ve formě videí. Takže určitě tam najdete i recept, jak se dělá ten jitrocelový sirup. A ten jitrocel
je právě skvělý na kašel, když už je vlhký. Na vlhký kašel, tak na odkašlávání. On vlastně i dezinfikuje vlastně ty dýchací cesty a je dobrý i na rány, na zevní použití, že se udělá třeba kašovitý obklad. Může se třeba udělat i jitrocelová mast s měsíčkem, takže když byste si ho nechali třeba zavadnout, jo, nebo měsíček, ten nám roste později, no tak třeba se sušeným, že jo, byste měli sušený měsíček a do toho zavadnuté listy jitrocele, tak si můžete udělat mast právě na pokožku hojivou, výbornou. No a co se týká toho dýchacího ústrojí, tak ten je právě že výborný na ten sirup. Sirup vždycky právě používám jako lék při potížích, takže jinak ho vlastně nepoužíváme jako třeba, kdyby jsme si ho chtěli udělat jako šťávu, tak to určitě takhle neděláme. A protože mnozí prostě čitatelé nebo sledovatelé kolikrát mi psali, že je škoda dávat cukr, proč to nenakládám do medu a tak dále. Ale to z toho důvodu, že cukr prostě lépe konzervuje a já ho využívám opravdu i pro děti jenom v tom případě, když mají ten vlhký kašel, jinak ne. Takže jako forma medicíny si myslím, že to určitě neškodí a máte větší jistotu, že se vám ten sirup neskazí, protože ten cukr opravdu konzervuje. Dávám aspoň jedna ku jedné vždycky, že na litr vody dávám kilo cukru. To je minimum, aby se ten sirup opravdu neskazil. Jo? Ale tady toto se nakládá spíš do toho cukru, že se to nakrájí na malé kousky a prokládá se to cukrem. Takže hnedka čerstvý se takhle vlastně, aby se ta šťáva z něho dostala, nakládá do toho cukru a může to být klidně i na sluníčku a někde v teple. Jo, a ono se to tam krásně dostane do toho cukru a pak se to může i trochu zahřát a aby se pomohlo tomu, aby se to prostě rozteklo. Jo. Takže určitě tam je i jedna ku jedné vlastně cukru a toho jitrocele. Vždycky je vrstva těch listů, nejdřív cukr, pak vrstva těch listů nakrájených na drobno a zase vrstva cukru, vždycky tak centimetr a centimetr. Jo, a napěchuje se takhle prostě třeba celá ta 0,7 litrová sklenice. Třeba dvě, klidně, jo. Tak, toto je jitrocel kopinatý. Jak jsem říkala, tak můžete použít i jitrocel větší. Další bylinku, kterou tady máme, tak vám tady řeknu o heřmánku. Mám ho tady takovej jako dost rozložený, ten heřmánek. Vypadá jako dost pevně, že někdo by řekl, že je to rmen. Tak já udělám, no, teď mě tady spadla. Tady mě něco spadlo, dobrý. Tak já udělám kontrolu, jestli to je opravdu heřmánek. Tak první poznávací znak je vůně. No, voní heřmánkově. Rmen takhle nevoní. Pak, že má ty lůžka, nebo jo, jak má prostě ten květní plátky a ten úbor, to květní lůžko, tak jsou takové krásně vyboulené. Jo, to rmen je má ploché. A potom další, úplně poslední teda poznávací znak je, že si ten květ takhle nehtem rozpůlíte a vevnitř je to lůžko duté, je tam dutina. Nevím, jestli to tady uvidíte. Jo, je tam prostě dutina, než to rmen by to měl plné, jo. A hlavně je ploší, opravdu, jo. Takže toto je heřmánek pravý a ten si určitě nasušíme květy. Sbírá se docela rychle, dobře. Protože roste v koloniích, takže celkem rychle ho máte nazbíraný. A je to léčivá bylinka, opravdu, jak na trávicí trakt, tak i na kůži. Má uklidňující účinky. Je to prostě i proti nachlazení se dává, opravdu se dává hodně do těch směsí čajových a i do mastí se dává. Jo, takže kdybyste si třeba udělali heřmánkovo, jitrocelovo,
měsíčkovou mast, nebo ještě do toho ten vlaštovičník, jo, tak máte prostě úplně bombastickou mast, jo. Takže ten heřmánek sušíme, i když jsou to květy, tak sušíme ve stínu. Je to pravda. Sušíme ve stínu, jak jsem si k němu asi čuchla, tak mě to trošku zadráždilo. A prostě takhle vždycky prohrábneme každý den ty bylinky, když je sušíme, aby se prostě provětrali a hezky se usušili. Takže ten si určitě nazbírejte, protože se dá využít k mnoha účelům. I do koupelí je dobrý a je vhodný i pro děti, je prostě opravdu nezávadný. Jediné, co může mít nežádoucí účinek, je to, že může způsobovat průjem, pokud se ho bere větší množství, když na něj nejste zvyklí. Takže je vlastně i proti zácpě, jo? Takže můžete si vlastně dát heřmánek, když máte třeba zácpu, aby se vám lépe prostě potom šlo na záchod. Jo? Takže na heřmánek určitě nezapomeňte, je to výborná bylinka. Dezinfikuje, dává se do průduškových směsí, do mastí a pro vlastně pomáhá i trávicímu traktu. Je to vlastně léčivá, hojivá bylinka bez nežádoucích účinků. Jo? A velice bezpečná. Takže opravdu bez a heřmánek, prostě to je teďka v této době opravdu top. Topka, jo? Kdybyste neměli na žádné bylinky, tak tyhle ty dvě si určitě nazbírejte, jo? Tak, máme asi půl hodiny za sebou, tak čas je dobrý a určitě se teďka vrhneme na další bylinku. Tak, já vám pak dám i do popisu, já si to teda tady napíšu, jak se třeba dělají ty masti, jo? Mám článek takový šikovný, tak vám dám odkaz na článek, kde píšu, jak dělat masti, pokud chcete mít třeba i jiný základ než sádlo, jakým způsobem se postupuje a tak dál. Takže já už si tady napíšu sirup z bezu, limonáda, z pampelišek. A pak jsem ještě říkala, že tam dám ten sirup jitrocel, no a ten článek na mast. Tak, jo. Tak a teďka tady máme přesličku. Čeká se tady. Tady je přeslička rolní. Musíme si dát pozor, aby jsme nepozbírali přesličku bahení. Přeslička rolní je výborná bylinka, která nám pomůže hlavně na ledviny. A je to také bylinka krásy, je to zdroj křemíku, minerálních látek, takže pomáhá nám zpevňovat taky vlasy a nehty. Takže je vhodná i do různých oplachů na vlasy. A k vnitřnímu užívání se používá právě do směsí na ledviny. Takže ona vlastně je močopudná, je také hojivá a ona právě, že se používá i na zahrádkách, vlastně její odvar se používá na zahrádkách proti plísním a proti rzím na rostlinách, ale ona prostě tady tyto účinky má vlastně i na naše tělo zevnitř, takže působí právě, že také příznivě i v tom močovém měchýři, takže posiluje ledviny a močový měchýř a používá se právě společně na ty ledviny, třeba společně se celíkem zlatobílem. Takže přeslička rolní a poznáte ji tak, že pochva, to je vlastně to. No, to tady asi neuvidíte. Pochva je prostě vyšší, ne, pochva je kratší než to první rameno té přesličky. Já vám tady dám zase odkaz,
kde to ukazuju právě ve videu a na fotkách, na detailních záběrech, jak se ta přeslička pozná, ta přeslička rolní od té bahenní. Takže přeslička rolní poznat, jak se pozná, odkaz. Jo, nebo vám tam posdílím třeba ten obrázek možná. A nebo se podívám, jestli to tady v té knížce uvidíte. Já si ho tady nalistuju a podívám se, jestli vám to tady ukážu, že byste se na ní podívali, na tu přesličku. Jo, tady. Tak uvidíme. No, myslím si, že toho tady taky moc neuvidíte. Přeslička rolní má prostě ty ramena, ten první článek je delší než výška té pochvy. Jo? A u přesličky bahenní je to opačně, že ta pochva je vyšší a to první článek ramena je kratší. Jo? Když bychom to dali prostě k sobě nahoru, tak ta pochva je delší než ten první článek toho ramene u té přesličky bahenní. Jo? Takže tohle to je poznávací znak, ale určitě vám tam dám ještě to video, odkaz na to video, abyste to viděli fakt víc v detailu. Tady Milena Gančárová píše, že někde se dočetla, že kombinace přesličky jetele a kopřivy povzbuzuje mozkovou činnost. Tak nevím, to si nejsem úplně jistá, ale jako jetel ten vlastně. Ten má prostě prevenci na srdce a cévy a já se k tomu vrátím, až budeme u toho jetele, jo? Dobře, ale můžu už k němu třeba přejít, protože o té přesličce už jsem řekla vlastně, co jsem potřebovala, nebo co bylo potřeba. Jo, takže určitě dávejte si pozor, abyste nezbírali tu přesličku rolní a teda bahení, abyste měli právě tady tu rolní. Protože jsou si velmi podobné a i to, že prostě jsou na stanovištích, že ta bahení je prostě na mokřadnějších loukách, tak jsem prostě narazila i na louky, kde byly obě dvě ty přesličky, jo? Takže není to právě pravda, že tam, kde je přeslička bahení, že není rolní a opačně, jo? Takže můžete je na jedné louce najít obě dvě. Takže určitě je protizánětlivá, ještě dodám, pomáhá i proti zánětům kostní dřeně, takže působí i proti zánětům toho močového měchýře a ledvin a opravdu velmi dobře prostě působí i proti krvácení, jo? Takže může se třeba dát i do té směsi na tu menstruační krvácivost taky, jako doplňující bylinka spíš. Tak, já se teda dostanu k tomu jeteli. Půjdeme teda k jeteli. Jetel, tady máme tenhle ten luční, ten nám teďka takhle krásně kvete a sbírá se vlastně ta hlavička, může se sbírat i ten takhle s těma třema horníma listkama, jo, to vůbec nevadí. A ten právě, že má estrogenní účinky. Používá se hlavně při začínající menopauze, nebo když začne ta menopauza a ty takový ty nepříjemný projevy té menopauzy a pomáhá vlastně jakoby zvyšovat tu hladinu těch estrogenů, jo, které vlastně klesají při té menopauze a pomáhá právě, že může se pít i dlouhodobě. Jo? Tato bylinka právě, že nepomáhá jenom proti té, nebo při té menopauze, ale jsou dělané předběžné výsledky i na osteoporózu, že právě má preventivní účinky i proti osteoporóze, řídnutí kostí, a také má preventivní účinky na nemoci srdce a cév. Jo? A také jako nepřímo byly zjištěny i nějaké účinky proti
rakoviny prsu a prostaty, takže by jí mohli jako možná i muži třeba s kotvičníkem si trochu dát toho jetele. Ale tradičně se dává také zevně na rány a na akné, jo? Takže je to taková spíše ženská bylinka, která působí dobře na venek i zevnitř. A určitě bych ji jako žena, která ještě menopauzu nemá, tak bych ji používala jenom na vnitři, teda na vnější použití do pleťových vod právě proti tomu akné, protože má tady ty hojivé účinky. A pak, až by prostě byla ta menopauza, tak bych se dala vlastně do toho jetele jako na vnitřní užívání. Ještě třeba s nějakými dalšími bylinkami, které podpoří vlastně zvednutí těch estrogenů. Klidně i s tím kontryhelem. Jo? Takže to je jetel. A tady vlastně ještě k tomu dotazu, že ještě přeslička, tak přeslička ta je právě, že spíš, ta je spíš jakoby ta dezinfekční a protizánětlivá. A kopřiva, že by podporovala mozkovou činnost, to taky nevím. Takže jestli ta kombinace jako může být, no, jako nemám to nikde doložené, ale může to být, že bylinky, které prostě dáme takhle dohromady, takže společně vytvoří prostě takové prostředí, že ten mozek můžou podporovat, ale nevím. Nevím, nemůžu vám to potvrdit. Tady se ptá Iva Wolfová, jestli bílý jetel není léčivý. No, jako jetel bílý určitě nějaké účinky má, ale slabší. Rozhodně to není takové jako u toho červeného jetele, ale můžou se sbírat oba, ale primárně bych si teda nazbírala ten jetel červený. A určitě bych se vyhnula těm jetelům takovým těm šlechtěným, co vidíme na polích. To jsou prostě takové velké, pak hlavy, fakt ten jetel je takový mohutný, jsou to vlastně šlechtěné jetele. Určitě bych šla na louku tady na tenhle, ten klasický jetel, luční, protože ty na polích jsou už potom takové, že ty hlavičky mají dvakrát tak velké a růžové. A brzo na jaře dokonce kvete i jetel inkarnát a ten vůbec jako na tyto účely vhodný není. Jo, to je vlastně jetel inkarnát, no, jak se mu řekne, jetel, teďka česky nevím. No, ale ten už je odkvetlý. Ten kvete během dubna na začátkem května. Tak, takže to by byl jetel. Určitě bych doporučila spíš ten červený než ten bílý, ale taky si ho můžete nazbírat. Jako, ale podle mě prostě studie byly dělané tady na tento jetel a na ten bílý jako studie dělané pravděpodobně nebudou. Tak, tady máme už jetel a zbývá nám tady ještě teda dvě bylinky. Zbývá nám tady ten tymián a kokoška. Takže dejme se na ten tymián, už máme 15:45. A tak to nevadí. Já doufám, jako, že vám přednáška, že se vám líbí, že je přínosná a že vydržíte až do konce. A ten tymián je vlastně, ten jsem si utrhla na zahradě a už částečně některý keř už mi takhle kvete a některý ještě má takhle zavřené vlastně ty květy, že teprve jsou tam vidět takové ty kuličky, že bude nakvétat. Tak toto je ideální doba, kdy ho sbírat. A na ten já nedám dopustit. Tymián je právě výborný na dýchací cesty, co se týká toho suchého kašle, tak já z něj dělám sirup. Takže tady se zase poznačím sirup z tymiánu. Že vám tam dám odkaz na recept do toho, no někam, do popisu nebo do komentáře. A používám ho právě, mám ho vyzkoušený, říkám to prostě pořád dokola. Kdo mě vlastně vidíte poprvé, tak moje dcera, já jsem Michaela Maťhová, no a skoro až na konci jsem se tady představila a věnuji se právě pěstování, sběru a užívání bylin a dcera právě měla ve 4 letech nebo ve 3 časté rýmy a kašle a už to prostě doběhlo tak daleko, že doktorka nám dávala ditiaden. A já jsem odmítala prostě už po tady těch 3 peripetích, aby jsme najeli na takový driák, tak jsem se rozhodla to řešit alternativně
A potom jsem zjistila, že ten tymián funguje úplně skvěle. I jsem si za ty roky už to vyzkoušela i na vlastní kůži, že opravdu do 5-10 minut se ten kašel uklidní a obalí vlastně ty dýchací cesty takovým trošku hlenem, což je pak žádoucí právě rychlejší přechod na ten vlhký kašel, kdy už potom nemáte ten dráždivý úporný kašel, kvůli kterému nemůžete spát, ale začnou se ty průdušky léčit, začne se tam tvořit hlen a pak už vlastně je ta doba toho odkašlávání. Jo? A je to velká pak úleva. Opravdu pomáhá ten tymián, takže na ten nedám dopustit. Jinak se používá i do koření, kořenící směs právě pod maso a pod zeleninu, ale na léčivé účely právě na ten kašel. To je prostě snad jedna z nejlepších bylinek, kterou znám na tento účel. No a poslední, aby jsme se dostali k teda poslední bylince, o které jsem dneska mluvila, a je to kokoška pastuší tobolka. Já vám tady ukážu ještě vám tady ukážu, se kterou bylinkou byste si ji mohli splíst. Takže toto je kokoška pastuší tobolka. Ona má takové potom srdíčkovité tobolky. Vidíte to? Tím ona je typická. Slovenský název kapsierka pastierská. Kapsička pastierská. A má takovéto srdíčkovité ty tobolky. A ona vlastně dělá potom dole i takovou růžici, ale často se plete s penízkem rolním. Toto je penízek, ten má fakt takové tobolky kulaté úplně a ten se na léčivé účely nevyužívá. Takže toto je penízek, toto je kokoška. Jo? Takže pozor, nesplést si to. Jo? A kokoška právě se používá taky proti těm menstruačním bolestem. Společně třeba s tou mochnou husí, s hřebříčkem, tak určitě, kdo máte bolestivou menstruaci, tak si kokošku nazbírejte a nasušte si nať. A ona také pomáhá proti nadměrné krvácivosti. Jo? Takže když byste potřebovali snížit tu krvácivost, tak kokoška vám v tom pomůže určitě. Jo? Já se ještě podívám, jestli nemá ještě nějaké další účinky. Tady musím ještě nahlédnout do svojí knížky, protože úplně všechno taky asi si nepamatuju. Opravdu zastavuje krvácení vnější i vnitřní, ale také podporuje vylučování močových kaménků. Takže jako čaj společně ještě s dalšími bylinkami, jako je třeba ta přeslička, tak vám může pomoct odbourat ty, nebo s truskavcem, tak odbourává ty močové kameny. Jo? Takže sbírá se nať z květen, takže tady toto je ideální doba. Chtělo by to ještě možná o něco dřív, teď už jako odkvetla hodně, ale to úplně nevadí. Ona vlastně roste, tak dá se říct, až do zimy, celý rok, od jara až do zimy, prostě do podzimu, takže ji můžete sbírat, kdykoliv na ní narazíte. Tak a já bych se chtěla zeptat, jestli máte nějaké dotazy tady těm bylinkám. A jestli se můžeme chvilku tady podívat, já se tady podívám. Přišla jsem neskôr. Zdravím všechny, mohu se zeptat, jaké bylinky bychom mohli používat na senou a alergickou rýmu. Děkuji. Tak Eva se ptá na senou a alergickou rýmu. Tak tady teda tato se léčí jako hůř. Záleží na tom, jako mnoho lidí mě právě říká, že když si dá prostě třeba ten bez, udělá si bezový sirup a vymaceruje tam do toho i ten pyl, tak když si to dá jako vnitřně, tak pak mu to pomáhá, aby to tělo si vlastně zvyklo na ten pyl a jako co se týká jako vnitřního užití a pak už prostě nejsou projevy té alergie, pokud je to teda jako pylová alergie, tak a senná rýma, takže jsou to vlastně alergie na pily, tak je dobré prostě tomu tělu ty podněty dávat, aby si zvyklo vlastně na ten pyl. Jo, takže tady, aby prostě vědělo, že ten pyl tady v téhleté formě je a hodně lidí mě právě potvrdilo, že jim to dost pomohlo.
Tak já se podívám ještě dlouho. Tady je ještě nějaký recept, někdo napsal jetelové máslo, Milena. Tak pokud už nemáte žádné jiné otázky, tak bych určitě přešla potom k informaci, kterou vám chci dát, že bude v příštím vysílání a mě jedna tazatelka požádala na YouTube, když si sledovala to uváděcí video, kde jsem vám sdělovala ty informace, že každou středu bude vysílání, tak se mě ptala, jestli bych udělala vysílání o krvi, očištění cév, hlavně očištění cév a krve, tak klidně to video udělat můžu, protože vlastně budou se stále i za týden sbírat tady tyto bylinky. Takže co se týká vlastně těch informací o tom, jaké bylinky se dají sbírat, tak to bude tak aktuální spíš jednou za 14 dní. Takže to tak vidím, že budu prokládat ty informace cik-cak, že prostě bude vysílání třeba o tom, které bylinky se dají sbírat a na co se používají. A mezi to dám pak téma třeba na nějaký zdravotní problémy. Takže příští týden se teda budeme věnovat čištění cév a čištění krve a cév proti usazování třeba cholesterolu a tak dále. Takže můžete se těšit zase v 9 hodin ve středu. Mějte se moc krásně a pozdílím vám tady potom ty recepty. No a kdo se bude dívat ze záznamu na YouTube, tak to tam bude do nějakého poledne natočené, nahrané. Pak ještě poslední je tady dotaz, na který odpovím od Evy. Jsou nějaké bylinky, které se nesmí kombinovat? Určitě jsou, a to by bylo také, ale potom na další zvláštní video kombinace bylin, jako na další téma. Ale teďka řeknu jenom ve zkratce, že určitě by se neměly kombinovat bylinky, které třeba mají protichutné účinky, jo? Že třeba některá bylinka povzbuzuje a některá utlumuje, tak by se neměly používat společně. Jo? Takže potom některá třeba zvyšuje krevní tlak, některá snižuje krevní tlak a takové ty protichutné, které jsou, anebo že mají ty účinky úplně na něco jiného, tak je zbytečné tříštit vlastně ty účinky mezi sebe. Vždycky by se měly dávat k sobě bylinky, které mají podobné účinky a podpoří vlastně ten účinek té bylinky, která má ten hlavní účinek na nějakou potíž. Takže asi tak. No. A pak no, by se neměly třeba kombinovat určité bylinky s nějakými léky. Když berete bylinky na tlak, tak třeba bylinky na snížení tlaku, tak to potom taky, to už jsou potom zase interakce. Takže tohle už bylo opravdu poslední, co jsem vám přinesla. Máme tady už 53 minut a já se s vámi loučím a doufám, že se vám video líbilo a budu se těšit za týden.